Zdravím, já jsem Urakára, vítám vás u dalšího dílu ze série Knights of Honor 1 vs. Knights of Honor 2. Dneska nás čeká pokračování v Knights of Honor 2. No a minule jsme už ukončili všechny probíhající války a začali jsme budovat naši říši, budovat ekonomiku, nějaké to zázemí, ty budovy a suroviny, abychom získali co nejvíce komodit, protože když se koukneme do říšských výhod, tak jich máme pořád docela jako dost málo. Tady dole můžeme vidět ten přehled. No a víme, že máme missing 40 a produkujeme 24, takže máme zhruba třetinu teprve všech možných komodit. A všechny ty komodity dávají nějaký zajímavý bonus. Plus ještě, když získáte celou tu Kingdom Advantage, tak vám to dá ještě další bonus. Takže by to chtělo aspoň některý získat. Dobře, by se mohlo jako hodit tohle, což nám zlevňuje budovy a docela jednoduše by se toho asi dalo docílit. Takže zkusíme tohle. Potřebujeme provazy a masons. Pak získáme tohleto. Tohle je dost podobný, progres, ale na to už je potřeba teda víc věcí, tak to úplně nevím, jestli se nám povede, ale můžeme zkusit. Tohle zlepšuje knížky, špionáž, armádu, tu teď nepotřebujeme úplně. To nám hodně zvýší příjmy z přímořských měst, to by se taky hodilo udělat. A my vlastně můžeme vidět, že můžeme udělat úplně všechno, až na saltpeter a kanóny. Na kanóny taky nemáme z nějakého důvodu, nevím proč. Něco nám chybí. Kanony jsou tady, chybí nám artilerie. OK. Takže zkrátka dneska budeme hodně budovat a uvidíme, jestli stihneme něco jiného, jako bojového nebo tak. Myslím si, že dost možná ani ne. Jinak máme snad tři plné armády. Máme tři plné armády těžké jízdy plus jednoho maršala, který žádnou armádu nemá. Ten je tak jako v záloze. A tam ještě tak dáme armádu, až bude potřeba potom později. Takže armády jsou vybaveny tímhle, takže z tohohle hlediska je to fajn. My se chceme určitě zaměřit na to, abychom v hlavních městech... Oh, my dáme ještě někde silver ingoty, abychom v hlavních městech, kde mají guvernéry, měli hodně budov. Já se jdu kouknout na silver ingoty, jestli můžeme dělat i v jiném městě, nebo jestli je to tady. Můžeme tady, nebo tady. Tady na to je teoreticky trošku vybudovaná infrastruktura, tady ne. Já nevím, co je k tomu potřeba. Market Square a Metalworking, tady bych musel odemknout dvě parcely, což je strašně drahý. Tady nemusíme odemykat nic, akorát musíme postavit hodně budov. Musíme udělat Metalworking a musíme udělat Silver Smelting a ještě Market Square. Asi bych to udělal tady, přece jenom jako nemusíme platit i další parcely a ono se to nestaví zas tak dlouho. Takže klidně můžeme postavit tady tohleto. Tohle už se dělá, furniture. My jsme chtěli provazy. Ropes. To máme tady. Tady by teoreticky šly. Canvas a ropes, a ty už se vyrábí, takže pohoda. A co bylo to druhý? To byly masons. Nobleman. Mason. Ty půjdou tady. Ty půjdou tady, pokud se nepletu. Masons a můžeme to rovnou udělat, takže to je dobrý. Tak, tady rovnou vylepšíme tohleto a můžeme to průběžně zrychlovat. Až to můžeme dělat nějak jako rychleji. Tady máme rovnou kanvasy. Narodil se princ. Rovnou ho edukujeme jako maršála. Timber vypadá jak zlatý cihličky. Trade Center Move, to nám asi zase tak nevadí. Nám by se hodil víc komers, my tam můžeme rozšířit někde stezku, ale stojí to 40 komersů, který aktuálně nemáme, ale tím jak stavíme další a další budovy, tak věřím, že ho dříve nebo později získáme a dostaneme se na něj, na ty vyšší hodnoty. Tady můžeme vylepšovat ovce, ale no, trošku to zlepší příjem, ale není to žádný zázrak. Jo, máme nastakované knížky, můžeme zlepšovat některého z našich kupců ideálně, abychom zvedli příjem. Bribery. My jsme chtěli, myslím, někde zlepšovat něco s mořem, ne? Ale možná, že jsme to vylepšili. Tady můžeme expandovat za 40, jo, už to můžeme, máme dost komersu. Tak v tom případě expand trade. A klidně bych ho i zlepšil, kdyby šlo. On má from food export zvýšený prachy z tohohle.
To není špatný. Já nevím teda, jestli on exportuje jídlo, ale tak asi klidně můžeme vylepšit bargaining. Mě by to hodilo mít i tady, ale tady už se nám to nevejde, asi. Tady máme jiné věci. Food export 30, no jako not bad, 164 celkový příjem kupce, to je docela dost, máme celkově ty kupce, docela fajn. To furt ještě nemáme, to Kingdom Advantage. Nám, jo, Warhorsy jsme chtěli už dávno udělat. Na tom chyběl Iron, pokud se nepletu, teď je otázka, kde máme stáje, nebo hřebčín, tady. A chybí nám tohle a můžeme to potom už udělat, takže Warhorsy jsou za chvíli hotový, tím si ještě buffneme tu jízdu. Teď koukám, co je tady kde za rozestavení budovy, že bychom tam něco dostavili k tomu a trošku je buffli, protože máme toho dost nevyužitýho. Třeba Lord's Castle. Je, můžeme dělat kanóny. Potřebuje na tohle tohle. Já nevím, jestli záleží na tom, ve kterém městě to vylepšujeme, nebo když prostě nějakou tu budovu máme více, ve více městech, tak jestli je to v zásadě jedno. Tady by docela jednoduše šel získat další komerc, aspoň jedna. Oni jsou tak drahý tyhle budovy. A další jídlo možná. Vám stačí, že přesáhnete desítku a už. A asi na to tady kašlem. Zatím minimálně Siva. Jedno z hlavních měst. Určitě chceme tady lepší, abychom měli furniture. Tady můžeme potom dělat další věci. A tohle by bylo dobrý, ale my máme peníze. Došli nám prachy. Decline. Plus tady ještě můžeme dělat nějaký fine clothing, hromada věcí, ale ne, my to asi nemůžeme dělat. My, nám chybí hromada. To nám chybí silver ingots. Což silver jsme tady někde chtěli produkovat, to bylo tady. Furt jsem se k tomu nedostal, Market Square. Tohle máme na max, tohle taky. Market Square stavíme od začátku. Nemusíme s nějak extra spěchat s tím, abychom stavili hromadu budov najednou, protože my stejně na to nemáme dost peněz. Takže můžeme klidně stavit v zásadě po jedný, jsme si tam trošku nakumulujou penízky mezi tím. No a jinak samozřejmě tady, tahle je velmi problematická, tady ta provincie. Máme tam kněze a nemáme tam ani ty budovy, které tam chceme mít. Trošku vyplýtváno. Získali jsme Kingdom Advantage Masonry, což nám právě bude zlepšovat tu stavbu, bude se rychlejší stavět a mělo by to být levnější. To, co jsme chtěli dělat tady, to nevím. Asi ten farming. Protože tohle... nevidím v tom moc přidanou hodnotu. Tohle není úplně špatný, ale taky asi ne. Population loyalty change, to nám nepotřebujem. Ty peníze. Peníze lezou nahoru pomalu. Tady máme vylepšeno snad všechno, ne, tady nám chybí tohle. Jo, spicy, koření. Hledám to někde, ale... Sausages... No, tady to máme. Můžeme dělat teda... v několika provinciích nám musíme vybrat tu správnou, ve který se nám to hodí. My jsme to už možná někde měli dokonce rozdělaný, nebo to tady? Jo, spices, tak tady to máme. A tady můžeme potom dělat i dice a další věci. A jenom nabízí snětek, ale my nevíme s kým. Jo, s naší princeznou, tak to rozhodně decline. To nás asi úplně nezajímá. Tak, spices už vyrábíme. Tohle bych chtělo, ale to je bohužel všude jenom mimo nás. Takže to budeme muset dovážet. Dříve nebo později. Zvyšuje storage in all towns. Jako samo o sobě to nic moc nedělá. Akorát, jo, tady jsem být úplně nechtěl. Akorát, že to budeme potřebovat na nějakou tu Kingdom Advantage. No, na ten progress to budeme určitě potřebovat. Ale to je jediný, no.
Na druhou stranu ten progres by byl dobrý. Ale pořád ink a parchment. Ten můžeme dělat v jedě. V případě tady, já nevím, co je na to potřeba. Proč to jde jenom někde? Sheep farming. Jo, tak to je, kde jsou ovce. Jo, už to vidím. Tady můžeme potom získat i vůl, dobrý. A co bylo to druhý? Your wisest of rulers and his king. Jo, inkoust. Inkoust, ten bude horší. Protože ten zatím možná dělat nemůžem. Co ty koně, už se dodělali nějak? Warhorse. Tar, ten je důležitý. My už ho máme? No, to nevím vůbec, nevadí. Ale tady to vypadá, že máme všechno. Mercenaries nás úplně netrápěj. Já hledám ten inkoust tady. Aha. Tak inkoust můžeme dělat všude. To se dělá v těch náboženských budovách, pokud se nepletu. Takže tam je tady ten trouba. Potřebujeme najít seznam provincií. Kairo. A teď v čem z toho se to dělá? Tady očividně ne. Tady očividně jo, potřebujeme víno. Takže kde se dělá víno? A to je jednoduchý, to je jenom tady v Alexandrii. Ale z čeho? A proč je to pouze tady? Něco z tohohle? Nebo tohodle? Tady je Vine. Ale my už tohle někde máme, jak to není v Alexandrii, ne? Jo, tady ještě, tady v těch dvou provinciích. Přesně tady to už máme postavený. A tudy se dostaneme k vinárně, takže dobrý. Vinařství a víno bude. Potom může být i ten inkoust. Siva. Můžeme udělat ale. A tady nemůžeme pořád nic, protože nám chybí strašně moc věcí. Tohle bude moc v brzké době udělat. A skoro by to chtělo... decline. Se kouknu na ten obchod a jestli bychom mohli dovážet od někud to, co nám chybí. No aktuálně nemohli, protože nemáme commerce. A ono očividně se ani od nikoho z těch troubů nedá importovat. A nebo možná musíte začít, jo tady můžeme wax, tak to vůbec nepotřebujeme. No, tak tady toho moc nedá importujeme, tak to je špatný. Nevím, jestli se tady dá někde zjistit, od koho bychom to mohli naimportovat. A nebo si budeme muset dobít to město nějaký, no. Kdybychom dobili tyhle, tak to už získáme. A nebo vlastně bychom chtěli potom dělat invazi na papežský státy, což nevím, jak to tady je s těma surovinama směrem k papeži. Medicína. Jo, tak shodou okolností je to zrovna v Římě, takže stačí dobít Řím. Ty jo, ten má spojenců. Naštěstí máme štěstí, že nás podporují a jsme kámoši s těma saracenskýma zeměma okolo nás, takže nám vyloženě nevadí. Nebo plus Byzance teda. Ale v zásadě nám nevadí, když dobím papeže a třeba klidně všichni katolíci budou proti nám, protože ty jsou někde úplně v háji. Takže nás bezprostředně neohrožujou a nějak nám neklesne obchod kvůli nim nebo něco takového. Takže tohle je pohoda. Tady můžeme dělat tu vinárnu. Tady už si za chvíli dodělá tohle. My to můžeme zatím zrychlit. Můžeme dělat zatím toto. Tady nám to chybí nějak hodně. Lodestone, ještě dáme Lodestone. Ten určitě už někde jsme mohli dávno vyrábět. Tady. To je všechno. Jediná provincie, aha. Tak toho tady teda nemáme, no.
Metalworking, potřebujeme postavit další. Potřebujeme tady tohle? Military, no. Asi úplně ani ne. Takže to může jít do háje. Postavíme místo toho metalworking. A přemýšlím, jestli potřebujeme housing. No, dobře. Řekněme, že ten tady necháme. Jo, my tu máme už jednu parcelu volnou. Tak tam potom bude ten limestone trade. No teda, lodestone trade. We have completed an upgrade. A new construction has been finished, my lord. To by bylo. Lucrative import, čeho? Candles. Fakt nechcem. Koukáme si za něco nějaký zajímavý možnosti, něčeho. Ale nic nevidím. Máme knížky plný, takže bychom mohli zase někoho vytunit. Ideálně nějakýho kupce, jestli tady je. Navigace, ale no, to úplně nevyužije, no, trošku. Koníci jsou vylepšený na maximum, takže těžká jízda konečně na výši. To mi fakt nepomůže. Tady někde jsme dělali to víno. Počkáme, až se dodělá, do té doby nemůžeme dělat totiž inkoust. A pak nemůžeme dělat tohle, budeme mít spirit a potřebujeme ne tohle. Ale tohle, tohle a ink makers. Tady pořád čekáme, ne pozor, tady už jsme mohli stavět tohleto. Observatoře, budeme mít kompasy. Tak, siva, možná bakeries. Tady nemůžeme dělat nic, chybí nám to stále hodně. Že bychom tady udělali nějaký finální něco, ještě ale nevím moc co, protože k čemu nám tohle pomůže, tohle nic nevydělá, tohle jaký ne, tohle máme naplno, kasárna sama o sobě jaký nic neudělá, no. To asi ani nepotřebujeme tady vloženě dodělat nějakou další budovu. Ale měli jsme tam nějaký hodně špatný města, no, třeba to Cairo opravdu řečeno, protože je to guvernérský město, my tady to máme strašně málo. Mineral trade, asi úplně nechcem. Co tady je? No, religion silnej, ten už jsme využili. Teď buď můžeme dělat population, nebo farming. Population je na prachy. Ale farming tady jaký vydělává peníze v závěru, ne teda asi tolik. Nepřidává commerce, na druhou stranu my commerce získáváme jinde. A pořád to jídlo je trošičku problematický pro nás. Ale oboj je tady poměrně neefektivní, no. River trade bychom mohli udělat, ale zase jako co z toho. Hodně commerce by tady šlo získat, no. Tohle dělá jídlo. Ale protože to crop farming, tak možná, že ty farmy, no. By asi šlo. Jako není to žádný zázrak, ale nic lepšího tady nevymyslíme, aspoň něco to bude dělat. Oh, tohle je trade center. A zároveň my to máme jako vojenský město. Ale mohli bychom tady dodělat tohle. To je dobrý farming, to je dost jako nevyužitý potenciál z tohle hlediska. Ale bohužel to jinak nepůjde a hlavně tohle je tady silnější, takže rozhodně chceme tohle. Akorát ty dva sloty se hodějí, problém v tom, že nemáme peníze. Zase zlepšit merchanty ještě, než půjdeme něco dělat dalšího, třeba tohle. Moje ty knížky přibývají potom velmi rychle. Počkat, co? Jaká rebelie, nebo cože? To byla snad někde u našich sousedů, že se jako by spodla naše rebelie, která rebeluje u nich. Takže to nám nemusí vadit. Může to není tady, nebo, a nevím. To je teď asi jedno. Jsme dělali nějaký to jídlo. Tady inkoust, ale už ani nevím, na co jsme ho vlastně potřebovali. Oh, tady můžeme dělat tohle, to je dobrý.
Tady budeme produkovat jewelry, který jsme na něco potřebovali. Pagan heresy has spread to one of our neighbors. Dobrý, dobrý. Tak já nechám chvíli prostě tu zrychlení, ať nám to tady jede. Samozřejmě to na chvíli zpomalíme, abychom si tady mohli udělat jiné věci. Bribery. Špionážní obrana. Not bad. Ale možná by tady někdo měl zajímavější věci. Logistika na level 3 třeba. Není tak silný u tohohle toho konkrétního. Tak dáme tohle, no. Tady moc není co jinýho. Dobrý. A vracíme se k provinciím, co můžeme kde stavět. Tady bychom museli dělat novou... Kde ta síva? Tady musí být nějaké věci, které ještě nemáme a můžem, ne? Kde nemůžem? No, ono by tam bylo něco, ale musíme najít správný města. Musíme najít ty města, kde máme ještě nějaké takovéhle věci a není tam něco hotového. Nikoli teď ty hlavní, ale právě ty vedlejší. Tady to třeba nemáme, neříkám, že to nějak potřebujeme, ale bude se to určitě hodit. Vůl, tak to ještě může hodit. Dakla, Medina, Tripoli, Kerak, Kwaba. Tady nic. Tak též nic. Tak, tady by něco být mohlo, ale. A asi není. Mohlo, ale není. Tady je všechno plný. Říkám si, jestli tohle město by nebylo docela dobrý. Udělat jako... s guvernérem, možná. Kdyby to 31... No, mělo by to hodně málo jídla, no, ale hodně komers. 31, 21. Prachy a komers. Třeba lepší Bengázi, jenže Bengázi je město na armádu. No, to je problém, že máme armádní města. Takže potom nemáme jenom ty ekonomické, už pro ně nemáme tolik místo. Říkám si, jestli vůbec někde máme pořádně přístavy a věci z přístavů, protože... to nám dost chybí, já to tady nějak úplně nevidím. Co je tohle? Library, scandals, schools, asi klidně můžeme postavit školy. Jo, tohle jako se hodí vždycky v zásadě. Knížky zase na maximum. Nebo snad nebo se pomůžu, kde máme ten bribery. Jako pomalu zvyšujeme příjem, pomalu to boostujeme. Z toho hlediska jsme teď stabilnější než v Knights of Honor 1, kde po dobytí Říma nám vyhlásili všichni válku. Máme trošičku problémy s celkovou stabilitou. Tak, teď přejdeme do těch guvernérských měst, prošli jsme všechny neguvernérská. A v těch guvernérských můžeme vidět, že toho fakt jako dost chybí. Tady vůbec nemáme využít ty parcely, což je problém. Tady chcem určitě využít vodu. Ale i tohle. Což ono to vyjde nakonec, akorát tam musíme nějak naskládat. A dnes už někde máme vůbec admiralitu, takže bych teď možná udělal admiralitu přednostně. Protože tady jsou různý zajímavé věci, které nám chybí. Kde ten přehled provincií? Musíme se to takhle postavit, abychom mohli trošku mít v tom přehled. Damašek. Takže v Damašku to je, to není vojenský. Proč tady máme vůbec jako, jo, kvůli farmingu, aha. Ani nemáme farming na max, tady bychom mohli postavit tohle, když uděláme jednu parcelu. Farming na trojku, tohle tady může vydělávat poměrně dost, takže rozhodně chcem. Swakin. Religion Seashore, rozhodně chceme přístavy, který tu zase nemáme vůbec rozjetý. Gold smelting tady je, tohle tu je. Co zajímavé město na to, že bych ani nečekal, že tu budeme mít guvernéra možná. Podle toho, co tu je za budovy. Ale ten Seashore by se tady mohl docela uživit. Tak já jenom koukám, co tady máme, kde. New diplomat arrived. Our loyalist rebellion, to nás nezajímá. Alexandrie se staví, tohle se staví, tohle se dostaví výrazně rychleji, že máme peníze na to, abychom na to navázali. Tak, tady máme nějaký zajímavý budovy, tady můžeme sales vyrábět a tady ještě nám chybí dice, ty potřebujeme. Takže zrychlujeme.
Mecha, peasantry opinion increased. Máme náboženství a máme knížečky, takže knížečky využít, kupec. Co tu máme? Logistika, tu nevyužije moc. Ono většinou to, co mohli využít, tak už jsem vylepšil, takže ono teď už tam úplně nemá cenu hledat něco, co využijeme nějak extra hodně. Benghazi, to je postavený dobře. Tady nám chybí tohle, budeme mít sausages, ty na něco byly potřeba. Vůbec by mi nevadilo vylepšit i tohle. Chybí nám gunpowder. Můžem vůbec dělat, nejde gunpowder. Celá základní surovina. A nemůžem. Je všude tady, ale těsně vedle nás, jsme přesně okolo něj, že to nemůžeme dělat. To je zajímavý. Tak to je problém, bez gunpowderu toho nám dost chybí. Ani tady moc nejde dělat, jakože v tom Římu a okolí, kde jsme to chtěli dobíjet. Potřebovali bychom něco získat, něco dobít. No, my si můžeme dobít novou provinci, to není problém. Ale chtěl by to někdo, kdo je tak slabý, aby jsme ho okamžitě sejmuli a on nás dlouho neprudil. Což to úplně není ta možnost, očividně. Tohle všechno prostě jeden nebo... Co tady? Taky ne. No, prince is growing. Nevím, to si tu kavalerii můžeme dát. Expedition nás nezajímá, tohle nás taky nezajímá. Mrkneme se na nějaký možnosti kupců. Tady je možnost expandovat tady za 40 komersů, rozhodně jo. Víc peněz, proč ne? Zvlášť, když máme komersů úplný mraky. No, my jdeme pokračovat zase v těch stavbách toho, co můžem. Je mi jasný, že je to dost omezený. Tady je Trade Center, skoro by to stalo za to tady něco udělat. Já jsem to říkal už, že bychom tady mohli udělat farming až na food market. A nebo population vlastně, to se sem pěkně vejde. Artisans a Merchant Guild. To by tady vydělávalo hodně tím, že je to Trade Center. Jeden velký problém je v tom, že je to strašně zaplněný. Za 6000 je hodně, další stojí za 8, to je úplně insane. Tak čekáme, až se vydělá. Ono to všechno chvíli trvá. Non-aggression pact is over, to nás asi netrápí. My z nich zase tak moc neprofitujeme. Pořád vylepšuju přednostně ty obchodníky, abychom aspoň trošičku třeba zlepšili nějak ten příjem, když to jde. Alepo, jo, tady už stavíme. Abych tady chtěl potom postavit Merchant Guild, když to půjde. Tohle nám je k ničemu. Dobrý, tady to odemkneme za osmičku. Problém je v tom, že jsem, samozřejmě ten Merchant Guild stojí 13 000, takže to není tak úplně jednoduchý. Educate. Čekáme ještě kousíček a máme na Merchant Guildu. Fine clothing, co potřebuje na fine clothing? Dice nebo něco? Nevím, jestli nám tam ještě něco chybí. Projedeme ještě jednou ty malý městečka, jestli tam někde není nějaká surovina, kterou jsem přehlédl, nějaký vylepšení něčeho. Což je dost možné. Ono je tam toho fakt strašně moc vždycky, takže všimnout si všeho je trošku problém, ale myslím, že už nám tam nic moc nechybí. Jestli nějaká jedna věc zapomenutá, nebo pár. A nějak drtivou většinu už jsme všechno udělali. Tak chybí tohle, na to potřebujeme svíčky. No, tady očividně tady nikde jsem nic nenašel. V Kairu tady máme teda ty různý tyhle věci, tady můžeme dělat scholars. Se nám chybí dost věcí. Tady můžeme říkat medicínu konečně, tu jsme něco potřebovali, už nevím na co. Ale možná to bylo v Night of Wonder jedničce v té kampani. Libraries, potřebujeme candles. A co jsme tady chtěli dělat? Farming? Proč? Nebo těžko říct, prostě jsme chtěli dělat farming.
Jo, no tohle ani nepřidává v zásadě nic moc, tak tady uděláme asi tohle. Jež jako 4000 za tohle se mi zase tak rád nechce. Co se dá dělat? Tak. Tohle. Trade, opportunity, expand trade. Můžeme expandovat trade do Byzance, máme hromadu commerce, takže rozhodně chcem využít. Ten příjem z toho obchodu je tady už fakt docela velký a to furt nemáme ještě, ale jsem se nechtěl. Sice jsme jako jednoznačně nejsilnější, ale to není důležitý. Získáme merchantism, potřebujeme mapy a tradery, který nemůžeme získat, koukám. Asi. Nebo nevím, jak tady to funguje. Tak získáme merchantism, který nám dost vylepší merchanty. Potřebujeme candle a budeme mít tohle. No, nechybí nám těch surovin zas tak moc. Myslím 16, máme 48, takže 3 čtvrtě. Nebo 3x víc produkujeme, než potřebujeme. Lucrative import, wax rozhodně ne. Ten jsme někde mohli dělat, i když ho neděláme. Stačí najít, kde to bylo. Hele, expand trade. Ako máme teď tradu? Máme large. Za 20 můžeme expandovat na nějaký asi extra large, nebo nevím, co je po large. Tady jsou všude imperial, jo, exkluziv. Máte large, exkluziv a imperial. Bribery na trojce, loss jsou na jedničce. Vylepšíme loss a kupec na maximu. Jakmile dám všechny kupce na maximum, tak půjdeme buffovat i maršály, ale zatím takhle. Jako teď tady dost stagnujeme, dá se říct, prostě jenom stavíme, ale ono je to fajn si udělat trošičku přehled. Fine clothing někde můžeme dělat, ale já nevím kde. OK, všude. A z čeho to vychází? Artisani. To je tohle, ne? Jo, já jsem tady zapomněl celou tady tu... Co je tady ten sloupeček, tak to je trošku škoda. Tak už se snažím to dohnat. To ale dělá to nechutně pomalu. Tak to zatím jdem dělat něco jiného. Ale dost často se stane, že zapomeneme nějakou jakoby drobnost. Tohle není vylepšený. My nemůžeme dělat elitní kavalery, to je zajímavý docela. Ty castly. Chybí nám koberce. Ale koberce budou, ty se dělají tady u těch artisanů. Nevím, kde jinde jsou ještě artisani. V nějakých dalších městech, třech. Co tohle? Tohle je prostě buff, to je dobrý, ale myslím, že v Alexandry jsme dělali nějaký ten tady to. Kde potřebujeme mapy, ne, tohle můžeme dělat, jo, dobrý. Tady je nějaký gunpowder na tohle, no, to je problém právě. Expedition, tohle nás nezajímá. Artisani na druhou stranu nás zajímají dost, carpets. A je prostě pár surovin, se kterými asi neporadíme, jako je třeba ten gunpowder nebo ta nějaká druhá surovina, kterou prostě na našem území nejsme schopni získat. Takže si musíme dobít něco dalšího, ale tak OK. Já proto tady se snažím jako vybudovat nějak základ té naší ekonomiky. Mám 37 000 peněz. Docela by to chtělo něco dalšího začít vyrábět. Tady můžeme dělat ilustrované knížky, hospitals. Libraries ne, nemáme svíčky, ale můžeme to tady buffnout za 6 litrů a postavit. Jako můžeme dělat tyhle dvě věci, Tady levá jako by dělá výrazně víc než pravá a windmill nemá žádný vliv na jídlo, takže tady si myslím, že bude výrazně lepší udělat tu levou linku. Když je to dražší možná, ale přes artisany na merchant guildu, proč to nejde? Jo, my tu nemáme totiž Market Square. Ale mluvím, Market Square a Artisan je furt výhodnější než dělat tyhle dva asi zde, takže klidně Market Square.
Jak bořit tady asi nic moc nemůžem. No je pravda, že tohle přidává 3 jídla, to je fakt málo, my máme 70. S jídlem už úplně problémy nemáme, jako jsme jednu dobu fakt měli. Síva asi dobrý. Není, no bo jako dobře, šlo by tady asi něco dodělat. I když ne, nešlo, ono sice máme volný flek, ale jako co tam dá, tohle? Tohle? Jako obojí je fajn, ale není to nějak extra důležitý a nám to tady moc nepomůže. Takže na to asi kašlem, spíš investujeme do nějakých jiných měst. Třeba tady ten castle, tohle, nevím, můžeme to postavit, je to zase k ničemu, ale tak když už to tam máme. No, tady to určitě není k ničemu, tady můžeme stavit přístavy, můžeme postavit food market. Population asi neděláme, ale my chceme trade port. A jako food market by byl pěkný. A reálně by to bylo jakože silnější než ten trade port, ale my trade port potřebujeme, a ten trade port taky nebude špatný, když ho ve výsledku vyboostíme. Takže admiralitu. A new upgrade has been completed, sire. A nebo že bychom udělali. Nebo ten food market by tady dobrý. Jako my tady děláme seashore, jako reálně farming je třeba tady silnější, takže tohle by tady mohlo být dost dobrý. Kasi klidně můžeme udělat tohle, bude to hned a je to pro nás levnější a jednodušší. Tady máme všechno. Tak tady nemáme ani náhodou všechno, tady nemáme skoro nic. Tak tady se zkusíme zaměřit právě teda na tohle, ať to někde máme hotový víc, ty námořní věci. Jedna, dva, ale teoreticky by se sem vešlo i tohle. Farming ne, ale ty další věci jo, jestli mám ještě dost peněz. Máme 2000 příjem, což není vůbec málo. Zkusíme ty artisany sem nacpat. Jo, vy nemůžete stavit dvě budovy najednou, takže musíme počkat. Trade center move, to nás nezajímá. Tady rozhodně seashore chceme vylepšit. Peníze jsou, tak jich využijem. Knížky jsou a těch jsme tady dlouho už nevyužili. Expedition. Aha. Tady nějaká šance na nějakou kolonii. Může vás to 70 komersů, ale asi budete z toho získat nějaký surky. Já to celou dobu nepoužil ani jednou. Možná je to silný, ale asi to teď už nepotřebujeme nějak jako měnit a začít to používat. Jsme v pohodě tak, jak jsme. Damašek. Farming je na max, vylepšený tady, který tady byl dobrý, religion fakt nechci. No, asi bude nejlepší tady udělat tu populaci jako všude, no. Až budeme mít peníze. Udělat nějaké artisany a následně Merchant Guild. A Alexandrie tady jsme dělali taky ten přímořský seashore. A population, rozhodně population, protože tady je population 3. Byly tam nějaký důležitý věci možná, ale ne zas tak důležitý. Takže tohle. No a co nám ještě chybí za suroviny? On jich moc není, ale je to katedrálu. Tak to je tady. Jo, tady nám chybí ten Saltpeter. A pak můžeme dělat Gunpowder, že ten si uděláme sami, potřebujeme jenom ten Saltpeter. Tohle jsem úplně dělat asi nechtěl, tady chtěl dělat cokoliv jiného jako první, ale to nevadí. Nebo možná ono to nešlo úplně. Candles, jsme schopni získat svíčky? Očividně jo. Ale z čeho? Herb, to je tady. Tu tady, aha. Aha, tak tady jsme zapomněli na tohle a tohle. Jsou dvě suroviny úplně zbytečně fuč.
Hlavně, že to tady všechno pořád kontroluju a pak nám to tady takhle utíká, ty věci, které nám chybí. Zrychlíme. An upgrade has been completed, my lord. Tady ještě nic. Na svíčkách se pracuje. A new province has declared its loyalty to you, my lord. My jdeme rozdělit další hvězdičky. Ať se jich už zbavíme. Tak, poslední kupec, ne, už všichni, ne, jeden kupec není na 15 ještě. To je můžeme expandovat tady za 40, určitě chceme. Komerc máme pořád strašně hodně. Lucrative import wax, ne, nechcem. Dobrý je, že možná, když nám bude chybět tam pár surovin, tak oni nám budou potom už nabízet ty suroviny, které skutečně potřebujeme, a ne prostě jakýkoliv shit je napadne. My můžeme pomalu začít verbovat další armádu. Protože není moc důvod, proč ne. Akorát musíme toho maršála trošku vylepšit, protože potřebuje logistiku. A on má logistiku, aha, akorát ji nemá na trojce. To napravíme hned, jak budeme mít knížky, což máme. Jediný problém je, že mi ho potřebuje mít v Alepu. Tady je jiná armáda, tak tu pošlem pryč. Protože v Alepu se samozřejmě verbuje ta těžká jízda. Tak. Dobrý, tady za chvíli získáme tohleto. A pak můžeme udělat Candlemakery, takže to je taky fajn. Protože ten Gunpowder, to je snad jediná věc, co nám chybí, ne? Gunpowder. Jo, ne úplně. Artisty získáme, to získáme. Možná ještě nějaký další věci. Tak, tady můžeme získat tradery, pak tady můžeme zlepšit happiness a nějaký další bonusy. Tak, co jsme chtěli postavit tady? To je otázka tradeport. My možná, ani nevím, jestli už máme nějaký funkční tradeport někde. Budeme chtít určitě tradeport a asi tu populaci. Tradeport, kde Michale začal. Tady nám jenom nabízí sňatky, to nás vůbec nezajímá. S knížkama, to je to nějak bídně. Nemějte na to s těma Kingdom Advantages. Chybí nám tradeři. A to bych se rád zaměřil, jakmile prostě buffneme obchod, tak budeme na tom dost solidně. Co tady? Tohle furt nemůžeme dělat, jo, tady nám chybí ten saltpeter. Ceremonies nám chybí, ještě nám to něco produkuje, clergy. No, to není nic extra. Libraries nám pořád chybí ty svíčky, ale svíčky za chvíli získáme odsud. Takže můžeme udělat libraries, ale oni sami jako nic o sobě nevyrábějí. Můžeme expandovat trade a získali jsme další advantage. Expand trade do Byzance, rozhodně chcem. To nás taky nezajímá. Co nám chybí? Jo, ještě pořád nějaký jo, no, ale jinak většinu surovin máme. Co se dělá tady? Tohle. Tady víc dělat nemůžeme, tady už se to vylepšuje, tady můžeme udělat art school, to potřebujeme. Takže já to zrychlím, ať to máme co nejrychlejší a můžu na to nějak navázat. Logistiku. Nový upgrade. Se ho stává, dobrý, máme art schools zadaný. Tady čekáme. Tohle je ten tradeport, ale možná, že můžeme dělat tradeport nebo něco někde jinde. Projedeme ty velké města, jestli tu něco není k dispozici. Bazary, jasně, ale to až za chvilku. Large Keeps. Antioch. Nic. Teoreticky udělat... Ne, my se nedostaneme až sem. Jako mohl bych udělat admiralitu, ale to je dost slabý, jak můžeme dělat artisany. A to ty artisani jsou výrazně silnější. To je docela silná budova. Ale kolik bychom museli platit zase peněz za tu parcelu, s tím ještě můžeme počkat.
Zvlášť dokud testuješ ještě takovýhle věci. Tady bych jako asi se pokusil dostat sem k tomu Seashoru. Takže koupíme parcelu a uděláme admiralitu, ať tam máme otevřenou cestu. Damašek, tady jsme šli na Merchant Guildu. Čivně to vypadá, že jo, ono tady není moc kam jít jinam. A pořád ono tohle nám dá hodně peněz. Bo celkově prostě hodně těch prostředků, co to produkuje. Další skilly. Můžeme začít klidně tím novým maršálem, to je fakt jedno. On potřebuje, že si... Ne, ten jsme nemuseli vylepšovat, to byla chyba. Cavalry tactics potřebuje vylepšenou. Jinak je to v zásadě jedno. Tady nevím, co v tomhle městě děláme, jestli jsem tu teď něco stavěl nebo vylepšoval. Proč ne? Alexandria. Počkáme na to, že to dělá tohle, dáme rovnou ty bazary. Dobrý. Jsme další Kingdom Advantage. A je to merchandism, takže konečně máme zvýšený obchod 2600 z obchodu. Docela dobře nám už to vynáší. Ale nás zajímá tohle, tady jsme dostali populaci na max a ještě můžeme dostat Seashore tady s těma dvěma parcelama. Když to tam nakoupíme dobře a povylepšujeme. Tak, tady uděláme první port. Kde doufám, že dostaneme nějaký nový komodity, který nám ještě chybějí, protože port nikde nemáme. Ale explorery, akorát bře tohle. Ne, company, jo, dobrý, takhle to půjde. Tady nám chybí zase gunpowder, takže s tím nic neudělám. Tam musíme počkat. Tady můžeme něco dělat. Nevím, jestli to chybí na populaci, pravděpodobně. Podobně ano. Takže čekáme akorát na Merchant Guildu. To zrychlíme. Kolik stojí? Ty 18 000, to je drahý úplně nechutně, ale ona nám hodně vydělává. Zvyšuje ten příjem, ať už pasivně, tak tam něco dělá aktivně snad. Trade agreement nepotřebujeme, ignorujeme. Co zajímají ti ostatní maršálové třeba za různé věci, které by šly přidat? On má všechny důležitý, takže to je asi v pohodě. Ale jak vždycky si dá najít něco navíc, co se může hodit. I když... Tady to moc nevypadá, no. Jo, dobrý, tohle se může hodit. Teď je buď jedna blbost, nebo druhá blbost. Třeba tohle, to je fakt jedno. Dobrý. Trade opportunity. Nechcem. Tady mi chybí trade port, bohužel jako udělat ho je tady dost nesnadné. Hlavně tady jeden už máme a ten zrovna vylepšujeme, takže bych v tom nějak pokračoval. A můžeme dělat expedice. Profitable deal, zmizelo, logistika, advantage gain, golden age. Další opinion se zlepšil. Takže co nám chybí z těch věcí? Chybuje nám exploreři, za chvíli získáme. Nám zvýší dost příjem z vody. A pak nám prostě chybí už jenom dvě komodity v zásadě. Zatím nám jich celkově chybí pět. Ale ještě máme nějaký budovy, kde se to snažíme vyřešit. Určitě v tom městě s těma katedrálama, nebo co to bylo. Jo, tady to chce gunpowder, ne, tady to vyrábí gunpowder, chce to salt pepper. Je to declinem, to rozhodně nechcem.
Můžeme využít další knížky. Logistika na trojce. Tu jízdu třeba. No, to nevím úplně. Kolik je na to potřeba? 450, pak mu tam ještě počkáme chvíličku, dáme mu to na max. Další konstrukce hotová. Přišli jsme o support velké mocnosti, už máme jedinou velkou mocnost jako support. Jsou úplně masivně největší, ale bohužel. Ta podpora tam úplně není. Ale to nevadí, my budeme moct případně vyhrát na tohle Victory, ale nevyhrajeme to do té doby, než dobijeme Řím. Takže dobijeme Řím a pak to můžeme klidně nějak vyhrát. Tím, že už se k tomu blížíme, jak si myslím, že příští díl by to teoreticky mohlo jít vyhrát. Ono to tím pádem bude levnější než ta kampaň za řád německých rytířů, kterou mám na kanále. Ale to je způsobeno tím, že tady samozřejmě ty mameluci jsou na začátku o hodně silnější frakcí, takže je to pro ně mnohem jednodušší to všechno zabrat a dobít. Strašně nás omezuje ten import, který se mi tady nepodařilo. Profitable deal, to si úplně nechcem. Import goods, no tady není nic co importovat. Tady taky ne. Tady taky ne. No, žádný import tady není u těch našich, co máme. Takže nám nezbývá nic jiného, než pomalu začít útočit na všechno okolo. Máme tady trošku nesnadné vztahy s pár lidma, ale to nevadí. Jo, my jsme chtěli hlavně verbovat tu další armádu. Máme tady 60 lidí v tom městě, to je masakr. Že tak máte připravený, jak si můžete ty vojáky verbovat fakt jako instantně, úplně v pohodě. No, musíme si teda dát pozor samozřejmě na to jídlo. Stále. Tohle teď přidá nějaký upkeep navíc. Ne, asi úplně málo. A ještě nám došli levíc ke všemu, takže můžeme zrychlit, počkáme si. Tu máme hodně peněz. Inflace zatím snad není aktivní, ale stejně. Chtělo by to za něco trošku utratit. No to hned uděláme, hned tak se mrkneme. Co si kde ještě můžeme dovolit postavit. Se už toho moc nevejde. Ale tak postavíme si tu další parcelu. A myslím si, že nejlepší budou ty artisani, ty jsou prostě strašně silný v porovnání s hromadou těch jiných blbostí. Na druhou stranu to nám přidává 3 jídla. Neříkám, že jídlo není potřeba, ale jeho tak málo, že to je fakt k ničemu. A když uděláme místo toho Merchant Guildu, tak nám to vydělá o hodně víc. Těch ostatních surovin teda. Tady nic. Tady plno, zdá se. Nějaký drobnosti tady to řešit nemusíme. Antioch. Tady nevím, co jsme chtěli určitě něco ještě dělat. Takže můžeme koupit parcelu, to není problém. Otázkou je, co s ní? Protože buď můžeme dát tohle, anebo artisany, ale ty artisany prostě vydělávají asi nejvíc, tak asi ty artisany. Oni jsou fakt docela silní. Bengází, nic. Tady máme ten tradeport, to je dobrý. Určitě potřebujeme tohle a asi na populaci, no, tyhle dva udělat, artisany a merchant guildu. Úspěšně jsme vypotřebovali veškeré prachy. A nebo můžeme udělat windmill a food market a jít přes jídlo, popravě řečeno. Což možná bude zajímavější, protože toho jídla není za stolik. Jo, aha, ale my nemáme tuhle budovu. Takže udělám tyhle dvě. Hodně jídla a my asi další peníze stejně nepotřebujeme, takže uděláme spíš to jídlo. Tady je to připravený na tradeport.
ale to bude neuvěřitelně drahý, protože musíme nejdřív koupit parcelu, teď ještě našetřit 14 tisíc. No, no, s tím desetinásobným zrychlením to není nic nepřekonatelného. To nechcem. Our king has died and was replaced by his heir. Our nobility's opinion has worsened. A pozor, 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 pozor. To nás nezajímá. Nám se změnil vládce. Pozor na to. A tenhle ten vládce nemá katapult, protože na to nemá schopnost. Takže nám zmizel, to je dost problém. Zajímalo by mě, jak to vyřešíme. Tak já nevím, no. Zkusíme tohle. No, to nepadá úplně dobře. Tady věci jsou nám úplně k ničemu. Tohle trošku. No, asi se může hodit. A než nejde tady prostě oblácí stroj na tady tom královi, to je pěkný oprus. A z těch věcí taky nevyužijem ani jednu. O, tohle teoreticky, no. Ale ok, tak jako my tu dáme katapult, což je problém. Můžeme tam místo toho katapultu narvat víc vojáků ještě. Čímž to celý trošku posilníme. Asi není úplně špatný. Bude to teď jako hodně silná armáda na boji v poli. Problém teda je, že jako při dobíjení měst nemá jak ty města dobít. Ale to je tak jediný. Když budeme útočit třeba dvěma armádama, tak to nevadí. Což jako na zrovna takový Řím třeba by asi bylo fajn útočit více než jednou armádu najednou. To je na levelu 3 všechno. A tohle my nepotřebujeme, takže tady to nepotřebujeme vylepšovat už nic. Field tactics se můžou hodit. Tohle se může hodit. A co tenhle? To už jsme kontrolovali, ne. Leadership se může teoreticky hodit, ne moc, ale trošku, jo. Tak víte, že máme hromadu komerc a už ani ho nemáme na co využít, takže s komercem nemusíte nějak jako dopředu šetřit nebo tak. Já bych řekl import, ale bohužel nikdo nenabízí to, co mi potřebuje importovat, takže tady si moc nepomůžem. A tady máme novou budovu. Tak kde ještě můžeme stavit? Samozřejmě můžeme potom stavit i tady v těch městech další budovy, ale jako důležité je udělat si hlavně tady ty hlavní. Pak ten zbytek, to už je tak jako volitelný v zásadě. V CV jsme říkali, že nemáme prostě co. To by bylo jenom něco, aby tam něco bylo. To nepotřebujem. Ty dolní města nějaký ještě tam toho měli docela dost, co šlo stavět. Tak třeba tady to by šlo určitě. Protože co my tu máme? My tu máme rozstavený přístavy a můžeme udělat tradeport. Jo, ne, my tu máme tradeport. Artisany nebo jít na windmill. Toho jídla nemáme zase tak moc, tak možná půjdeme na ten windmill. Sice jako nezlepšíme si tolik příjem, ale my nepotřebujeme zlepšovat příjem. Kde je ta tabulka s těma stavbama? Aleppo. Počkat, Aleppo je vojenské město? Jo, asi jo. To je naše hlavní vojenské město, jasně. Benghazi, Damietta. Není co tady řešit. Tady asi taky ne, tady možná, co to je, Damašek. Tohle máme, no tady taky fakt není co dál. Alexandrie, tady jo. Tady si koupíme tady tu parcelu, jak můžeme dělat tradeport. Přičemž tady je docela dobrý seashore. Takže to by mělo být dobrý tady. A tím jsme asi skončili s tímhletím.
teď je otázka, co tu máme dál, nebo co můžeme dělat dál, protože tady máme trošičku tak jako svázaný ruce s tím, že, nebo svázaný ruce spíš, prostě nepotřebujeme už nic dalšího dělat. Máme tady ty obchodní, nebo ty věci, které nám chybějí. Claimnout Victory přes tohle nemůžeme, přestože jsme brutálně nejsilnější, tak oni by nám sice dali svoje hlasy, ale měli by malou váhu, takže by nás nezvolili. Jinak tady máme všude docela dobrý ranky. Máme nejslabší politiku, my s někým nemáme moc žádný smlouvy, takže to se nedá ničemu divit, protože to myslím, že vychází právě z toho. Tady je nějaký nevylepšený kupec, koukám. Nějaký omyl. Bribery nemá vylepšený, tak už jsme to napravili. A nám pořád chybí nějaká advantage. Age of Discovery, to nám hodně bafne příjem z přímořských vesnic. Tohle jsme mohli zlevnit nějaký vylepšení. My nám noblemeny nemáme. Ale. To mi někde uniklo. To je guvernérský město, jinak bych to tam nestavěl. A to je tady. Ne, to není tady. Jo, na to už asi chybí celá ta budova. Ha. Tak to je pěkný. To měla být asi v Alepu, no. My můžeme v Alepu vykopnout tohle, to tak nepotřebujeme. Otevřít. Jo, ono tu není ani Merchant Guilda. Ta by byla fajn, ale my budeme potřebovat... Ne, počkat. Alepo. Silný farming. Zelená populace, my nepotřebujeme tady tu militu si myslím, místo toho uděláme Royal Palace. Protože Royal Palace tady má ještě další věci, které nemáme a můžeme tady získat ještě další nějaký, no jednu noblemany můžeme získat. Což nám asi bude docela stačit, zrychlíme, chci nám to udělat co nejdřív. Alexandry Tradeport, nový trade center v Savakinu. Počkat, máme tam vůbec guvernéra, teď vůbec netuším, kde to je totiž. Máme a je to docela dobrý město, který je teď dost dobře vyboostěný ještě, to je vlastně full výrobní město, má ohromný příjem. Hitli jsme 3000 příjem. Vím, že v Knights of Honor 1 se dalo dřív udělat 10 000 za křesťany. Za ty mameluky, co jsme teď hráli, jsme za celou dobu 3000, myslím, neměli, takže ono jako, tady jste schopný to docela vytáhnout na slušný čísla, když tak nějak máte představu o tom, co chcete udělat a jakým způsobem. To asi nepotřebujeme udělat, nějaký import by se hodil, ale tady taky není moc jakým způsobem. Tak, co tady? Jako mi ty knížky, my že budeme mít ty knížky na maximum samozřejmě, tak oni se... Spearman, počas je to jako Spearman? Heavy Cavalry? Asi ne, sice mají kopí, ale asi to nejsou Spearmani. Můžeme zlepšit tohleto pro mě za mě. Jasně jak tady. Co se tady staví? Jo, ne. Co je tohle? To je palác. Zrychlit. Ideální by bylo mít tady toho... Počkat, co on zlepšuje ten kupec? No, to není vůbec špatný. Já jsem si říkal, že bychom tam mohli dát krále. Já vůbec netuším, kde král čemu velí, ale... Bengází? Ne, to není král. Jo, král v Alexandrii. Jako tady taky dobrý, tam by měl výhodu, že by měl ten trade center. No, vlastně nejenom, že měl trade center, tam by hlavně byla výhoda, že on by tam měl... Teď nevím, co to zase bylo za město, že jo, tady tam máme... Alepo je trade center. No, dobře, jde o to, že by tam měl, my máme 3 trade centra. To je dobrý. Ono tohle vydělá fakt hodně. Každopádně, kdybychom si dali to maršála, tak on aktivuje tohle. Když máte, nevím jestli tohleto. Jo, tady jsou nějaký snížený ceny a přidání fejmu a takhle, když to má král jako guvernérský sídlo.
Ale asi to není zas tak důležitý. Čekáme na to, to je poslední věc, co nám chybí, kromě toho, ne, ironu, gunpowderu a ještě ty jedné věci. Myslím si, že jsou poslední dvě komodity, které nám pak chybí k tomu, abychom mohli teda udělat možná ještě nějakou další komoditu, ale bez toho se nehnem. Tady budeme moct dělat noblemeny, zbytek nic neprodukuje. Nevím, co dělají noblemeni, popravdě řečeno. Musíme se mrknout do těch výhod. Potřebujeme noblemeny na co? Sem. Nějaký influence, crown authority, increase cost. Každopádně tím získáme Age of Prosperity, což nás dost buffne. A budou nám chybět tyhle věci, kde nám chybí akorát kanon. Máme 60, chybí 4. A to je gunpowder. Salt pepper, jak máme mít salt pepper, můžeme udělat gunpowder, jak máme mít gunpowder, můžeme udělat kanony a noblemen už se vyrábí, takže jediný, co potřebujeme, je salt pepper dostat. Na chvíli, kdy máme salt pepper, máme všechno. No ideálně, tak jako já nevím, proč ho nemůžeme dovážet od tohle trouby. Když si máme obchodní smlouvu, on ten salt pepper může těžit. Tak jestli tak neschopný a netěží ho, nebo já fakt netuším. Jak tenhle by ho měl mít. Ani u jednoho to nejde. Import goods. A on to tu prostě nemá. Jako buď to nefunguje, nebo jakože to nějaký vybugovaný tady ta feature. Protože se tam nikde nezobrazuje vůbec nic. Na druhou stranu vy asi nemůžete importovat něco, co už sami máte. Co sami vyrábíte. Tak já házím prostě jen tak nějaký skill, který tady ještě zbývají, abychom je měli všechny na max. Protože už není co. My jsme vylepšili všechno. Tady jsme získali do Magnificent 9. Máme všechny vylepšení na maximum. Knížky nám zbyly, takže knížky se nám teď vymaxujou. Kdyby byl vymaxovaný, tak nám buffnou příjem. Vidíme, že máme asi velkou inflaci, 500 pade, aby jsme neměli až příliš moc peněz. Máme 100 000, my nemáme pro co utrácet ty peníze. Já teď mám takovou ekonomickou základnu, že věřím, že s tímhle by se asi docela efektivně dal dobít celý svět. Tady jsme pěkně jako v růžku krytý, tak teď můžeme udělat invazi prostě přes vodu do Evropy. Ale já chci ještě udělat ty noblemeny. A pak to dneska asi ukončíme a příště bych asi zakončil možná závěrečným dílem, kde bychom se akorát přilodili sem, dobili papeže, doděláme si tady ty věci. Protože když se kouknem, tak Salt Peter je v Římě. Takže nám stačí dobít Řím. Zekrencejí papežský státy, oni nejsou dost tak malý. Zekrencejí papežský státy, zabereme si Řím, uděláme tam saltpeter. Díky tomu uděláme gunpowder, díky tomu uděláme kanony. Tím získáme všechny říšské výhody a můžeme na to vyhrát. Asi nevyhráme na zvoleného císaře, protože jakmile zautočíme na Řím, tak nás všichni začnou nenávidět a potom už nás nezvolej. Možná, že teď by nám to stačilo tím, že my máme tak strašně moc bodů v základu sami. Tak i když by pro nás tolik lidí nehlasovalo, tak jestli ty naše body se tam do toho nějak počítají, tak by nám to mohlo docela vyjít. Co tady? Royal Palace. Jsem uvažoval, že bych vyměnil ty lidi, no, že do toho Alepa bychom poslali toho králíka. Ale já ho nevidím teda, jak se jmenuje. Sulejman. Jo, to je tady. A ten je teď kde? V Alexandrii. Toho pošleme sem a do Alexandrie pošleme toho, který je teď bezprizorní, toho kupce. Možná, že to nedopadne úplně dobře, ale dopadne to dobře z toho hlediska, že budeme mít toho krále tam, kde ho potřebujeme, aby nám fungovala ta budova, tahleta. Teď chvíli nám to samozřejmě kleslo všechno, kleslo nám komerc, kterýho máme teda pořád dost, kleslo nám jídlo, ale už stouplo, protože stačilo, když ty lidi začali guvernérovat. Nemáme toho jídla moc? Ale kruci. Oni, no, jenže jak jsem tady měnil toho krále, tak oni odsud odešli. A ten trade center se můvnul do Damašku. Což nám vyloženě nevadí, my máme Damašek taky jako asi vylepšený. I když Damašek, no, Damašek není zas tak dobrý, no, a moc to tady nevydělává.
No, máme hromadu peněz, takže proč tady neudělat klidně třeba ten housing, to už je fuk. A tu něco málo vydělá. Advantage gate, gained Age of Prosperity. A my tímhle jsme se samozřejmě získali další... Jo, kde byla ta? To bylo tady. V Alepu jsme měli ten palác, kvůli kterému jsme sem dávali toho týpka. Což teď tady nám zrušilo, že jsme tady přišli od centrum obchodu a přesunulo se jinam. Možná i líp, protože tady to je vojenské město, tak tady zas tak silný asi nebylo. Jo, a tady jsou různé věci, které se zlepšují, když právě máte krále, tak fungují tady ty vlivy. To už můžeme dovylepšit třeba příště, to je jedno. Důležité, že jsme připraveni. Ještě můžeme udělat jednu věc. My máme tady všude možně armády. My si je všechny přesuneme na pobřeží, abychom byli připraveni příště vyrazit proti papežskému státu. Rovnou. Z pobřeží. A pozor, tady jsme nedělali tohle, nemůžeme... Ne, počkat, co? Nevím, proč tady nemění tohleto u té armády, katapult má. Jediný problém je ten král, jo. Problém je ještě druhý, že nemáme moc jídla. Koukám. Ale to by se dalo zlepšit, když prostě všude, kde máme tohle. Tak my můžeme začít dělat obilí. Ono ne všude to pomůže, ale někde může. Takže ve všech těch městech, kde máme tady to volný, tak budeme prostě dělat farming. Pak tam můžeme dělat ještě něco dalšího, zaměřeného na jídlo. Ale já si myslím, že tohle by mohlo trošičku pomoct k tomu. Tady farming 3 dokonce, cool. Myslím si, že by to mohlo pomoct k tomu, aby nám nějaký jídlo maličko přibylo, ono je to fakt jako slaboučký. Ale vám stačí, abyste přesáhli 10 a už máte místo 1, 2 z toho města, ještě těch měst bude mít třeba 20, tak je to 20 jídla výsledku, což může teď být rozdíl mezi tím, jestli bychom měli dost jídla pro armádu nebo ne. Takže problémy s jídlem se bohužel projevily, dost možná z toho, že jak jsme tam šibovali. S tím králem a s tím kupcem, asi zpětně to byla chyba. Ale nemělo by to být nějak extra fatální. No, aspoň využíváme trošku ty prachy, kterých máme hodně. Už nemáme... Už nemáme inflaci. Asi, i když pořád teda už nemáme přes 3000 příjem. We have erected a new building, sire. Tak, build. Někde musíme kupovat nový parcely, protože tam dost plný, koukám. Trošku mi to překvapuje. Ale zase... No, ne, ne, remove ne. Tady už máme tohle postavený. No, tak postavíme windmill. A new building has been finished, sire. Tak, tohle je zajímavý, tady je to docela napěchovaný. Uvidíme, jestli nám to nějaký to jídlo přidá ve výsledku, nebo vůbec ne. Tady můžeme udělat windmill. Tak, jako ty věci se postavily ve většině případů, moc nám to nepřidalo. Ale my můžeme udělat teoreticky ještě jedno kolečko a udělat potom ty windmily. Těmi ty windmily nepřidávají vůbec jídlo, pokud vy tam nemáte. Tohle přidává jídlo, stačí Market Square. Přidáme 93, nám stačí přesáhnout desítku a hned tam máme dost. Takže teď u toho bych chtěl trošičku myslet. Aby jsme to postavili tak, jak potřebujeme. Tohle může přidat jídlo. Tady jídlo asi už víc neuděláme. Nedá tohle jídlo? Ne. Windmill tady nedá nic. Tady taky ne. Velbloudy asi nemá cenu tady stavět. Tripoli. OK, tohle přidává jídlo.
A je tu farming, takže i windmill by se sem dal dát. Farming není, jo, tady, no. Tady toho moc neuděláme. I když tohle je tak silný, že by to mohlo pomoct i stejně, ne teda s sídlem, ale s nějakýma ostatníma věcma. Farming slabý. Farming slabý, ale tohle dává jídlo. A bude nám to stačit, abychom přesáhli těch 10. A vidíte, že máme dvě jídla celkově. Jako je to fakt malý příjem, co z toho jde vysát, ale když se to povede nějak se skládat, tak něco málo vám to přidá. A je to přesně třeba ten rozdíl, který potřebujete, abyste právě neměli problémy s tím jídlem. No, windmill určitě. Co tady? Farming jednička, takže taky windmill. Peníze docházejí, znatelně. Tady nic. Tady teoreticky tohle, wow, to přidává hodně jídla, jsem ani nevěděl. To je dost dobrý. Aiden, nic. Tady máme tohle, tohle mohli bychom dát i windmill, jestli by to mělo nějaký smysl, ale nemělo spíš. Tady by asi windmill taky moc smysl nedával. Tady už ho máme. Přemýšlím, jestli někde máme ten Pirate Haven, ale ono to není úplně potřeba. Windmill tady je. Teoreticky by šlo udělat i tohle nebo něco, ale... tohle by mohlo pomoct. Ne, my už tady máme, aha, je, tak to jsem si nevšiml. Tak v tom případě... V tom případě... A new construction has been finished, my lord. Aha, Harbor dává jídlo, to jsem ani nevěděl, tak to je cool, tak v tom případě Harbor. A windmill tu asi neuděláme, jo, hm. Tady neuděláme asi nic. Kolik nám chybí? Fakt málo, no, jenže ten windmill nám tady nic nedá. A new building has been finished, sire. Tak třeba artisany, ty by nám něco dát mohli. A tady už máme windmill. Takže tady už to taky víc nevyždíme. No, nějaký malý jídlo jsme tam získali, což je asi dobrý. Víc od toho úplně chtít nemůžem. No a důležité je, že máme teda připravený všechny 4 armády full těžkou jízdu na pobřeží. Takže příště, až začneme další díl, máme plnou ekonomiku vybavenou. Chybí nám dvě komodity, které získáme z dobytí papežských států. A zároveň teda to je nějaký ten cíl, který jsme určili, že bychom chtěli dobít pontifikát a Řím. Takže příště vyjedeme všema 4 armádama, smázneme Římany a pravděpodobně ukončíme kampaň, ať už přes tohle nebo přes tohle vítězství, uvidíme jak to půjde. Jinak co se týče, tak jako máme všeho moc nebo dost, dostatek, i když my nemáme furt tohle, nemáme Age of War, nebořen kanóny, což nám přidá plus 3000 kapacity levies. Což je dost dobrý. A tohle nám zlepší hodně příjem ještě z přímořských měst. Fakt masivně, takže ještě ten příjem vyboostíme. Už teď máme přes 3000. Už to asi nejdou expandovat žádný další věci. A pozor, volí se císař světa. A možná, že nás zvolají. Musíme získat 12 000 hlasů dřív než soupeř. Nevím, jestli můžeme volit pro sebe. Tak jdeme dál. Tak těhle volí všichni pro nás, tohle je ten náš vlastně kámoš v zásadě, s kterým tam obchodujeme. Máme s ním ne úplně dobrý vztahy, ale ne špatný, jaký neutrální. Všichni hlasují pro nás, ale my nebudeme mít ani náhodou dost hlasů. Tady ten je hlavně jediný, který by nás myslím podpořil celýma 5000, který by možná stačili na to, abychom to získali, asi ne. Asi by stejně nestačili, takže nikdo nebyl zvolen a pokračuje se dál. Jsem docela rád, protože bychom nesplnili tu podmínku dobýt Řím. Ale to už nevadí, tady ještě zlepšujeme tohle. A ještě můžeme vylepšit tohle a tohle. Oboje fajn, nejdřív zlepšíme tohleto.
Takže tak. Takže to bude pro dnešní díl všechno. Já moc děkuji za zhlédnutí. Budu moc rád, pokud dorazíte příště na pokračování. Dost možná, že to bude úplný závěr. Jaký máme teď díl? Díl 6. Pokud se dobře koukám. Takže by příště byla to nějaká sedmička jako závěr. Jinak in-game hodiny už jsme na 7 hodinách. Dneska jsem to hodně zrychloval, jak jsme stavěli, takže jsme se v in-game čase posunuli dost dopředu. Byli jsme trošičku pozadu vůči dílům. Teď jsme to naopak předehnali, takže uvidíme. Na druhou stranu příště to bude asi zase pomalej, protože budeme hodně bojovat a ty bitvy tady chceme hrát ručně, protože pak to má výrazně lepší výsledky s tou kavalerií. Takže pro dnešek všechno, příště nás teda čeká Knights of Honor 1, kdy tu už možná dohrajeme vlastně v příštím díle, tam už jsme dobili Řím, získá jenom nějak, stačí jenom se sbírat ty řížské výhody, kde nám chybí k tomu pár surovin, dostavit nějaký admirality a něco takového. Ale mezi tím tam ještě budeme bojovat, protože válčíme s půlkou světa kvůli tomu dobytí Říma. Takže to bude takový lehce bojový díl a nějaký závěrečný, kde řeknu asi nějaký svoje myšlenky k Knights of Honor 1. A potom další díl Knights of Honor 2 by měl být taky závěrečný, kde dobijeme pontifikát, taky splníme říšské výhody a ukončíme to asi vítězstvím na říšské výhody. A pak zhodnotím teda obě hry nějak dohromady a celou tu sérii, jak jsem si to užil, jaký z toho mám pocity a ty dvě hry vůči sobě, co třeba která nabízí zajímavějšího a která je třeba zajímavější v dnešní době hrát, nebo co zkrátka nabízí. Takže pro dnešek všechno, já budu moc rád za jakýkoliv like nebo komentář u videa, případně můžete hodit i odběr na kanál, pokud ještě nemáte. No a do příště, ahoj, ahoj.